Ahoj děti, podíváme se na stranu 28, na úvodní žlutý rámeček. Co si zde můžeme přečíst? Narýsujeme obdelník ABCDA. Takže tenhle žlutý rámeček je o konstrukci obdelníků a zde vidím postup, jak narýsovat obdelník a ten postup si podrobně vysvětlíme na videu. Tak čím začínáme? Nějakým zadáním. Narýsujeme obdelník ABCD, délka strany AB rovná se 2 cm, délka strany BC rovná se 1 cm. Tak a dál budeme pokračovat po přečtení asi náčrtkem, je tomu tak? Mhm. Nakreslíme náčrtek a vyznačíme v něm údaje, které známe. Tak nakreslíme, to znamená od ruky. Tuško, náčrtek obdélníku a vyznačíme v něm údaje, které známe. Takže, co pak všechno známe a hlavně, proč to známe. Takže nakreslíme obdélník, protože ho máme rýsovat. Je to obdélník, takže o něm víme, že všechny vnitřní úhly jsou pravé známe taky podle názvu obdelníku názvy vrcholů. Vrchol A, vrchol B, vrchol C, vrchol D. Známe taky délku strany AB, 2 cm. A protože v obdelníku platí, že protilehlá strana je stejně dlouhá, tak známe i délku strany CD, taky 2 cm. Známe strany, délku strany BC, 1 cm, a protože je to obdelník, tak známe i délku protilehlé strany také 1 cm. Tak. To byl náčrtek a nyní přejdeme ke konstrukci. Čím pak začneme? Narýsujeme úsečku AB, délka úsečky AB rovná se 2 cm. Tak. Podle čeho budeme rýsovat? Podle trojuhelníku dlouhá přímá čára, krajní bod úsečky A, přikládám nulu, naměřím 2 cm, druhý krajní bod B a je narýsovaná úsečka AB, jejíž délka je 2 cm. Tak, v bodech A a B se strojíme kolmice, protože tady musí být pravý úhel. No ale na to už tedy potřebujeme trojuhelník s ryskou. Rysku položíme, přiložíme na přímou čáru, tak, aby se nejdelší strana trojuhelníka dotýkala bodu A a bodu B a rýsujeme kolmice. Máme zde pravé úhly, přímky svírají s úsečkou pravý úhel, no a co dál? Na kolmicích vyznačíme body D a C. Teď nám jde o tyhle dva body. Délka strany a D rovná se délka strany BC a to se rovná 1 cm. Na náčrtku je to tohle. A tyto body spojíme. Tak, naměříme ten 1 cm od bodu A. Přiložíme pravítko, nulu krajní bod, 1 cm. Tak, a získali jsme bod D. No a nyní ještě bod C také jeden cm daleko od bodu B. No, bez vá. A nyní nám chybí ještě tato strana. Přiložíme trojuhelník s ryskou, zkontrolovali jsme, jestli tady máme pravý úhel. No a je Celý obdelník narýsovaný. Tak, nakonec si ještě připomeneme celý pracovní postup rýsování obdelníku. Takže měli jsme narýsovat obdelník ABCD a znali jsme délku strany AB 2 cm a délku strany BC 1 cm. Na základě těchto údajů jsme si nakreslili náčrtek a začali jsme rýsovat. Nejdříve strana AB 2 cm, v bodě A v bodě B jsme vztyčili kolmice, protože tady chceme pravé úhly. Potom jsme vyhledali zbývající dva body D a C a to podle toho, že jsme věděli, že jsou vzdálené 1 cm od bodu A od bodu B. No a tyto dva body jsme propojili. No a tím jsme narýsovali celý obdelník A, B, C, D. Tak, já mám hotovo vysvětleno, no a záleží teďka na vás, jestli se do toho hnedka pustíte. Když ano, budete to mít v hlavě, tohle ten postup a daleko rychleji se to naučíte.